To číslo toho služebního telefonu je úplně všude. Já jsem šťastná, když jako vlastně efektivně v tu chvíli s někým vyřeším problém. Samozřejmě, že raději v roli moderátorky, protože to je moje jistá parketa. Ale učím se i tu roli být jako tím hostem, který teda nezavře tu pusu. On měl takové kouzelné charisma, že si myslím, že ten celý svět, který ho poznal, a to bylo právě v době, kdy teda ta Česká republika díky němu byla na výsluní a všichni o ní věděli a všude se nám otevíraly dveře. To nebylo proto, že jsme tak skvěle zvládli sametovou revoluci, ale myslím, že to bylo díky tomu, že on byl v čele téhle země. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show. Opět vás vítám z kliniky estetické a laserové medicíny a mým dnešním vzácným hostem je rozhlasová a televizní moderátorka a držitelka několika prestižních cen TT Jolana Voldánová. Hezký den, Jolano. Dobrý den, ahoj. Moje první otázka zní, už jste se sečetla? No, nesečetla. Nesečetla. Dnes Kovářova kobyla chodí bosa, protože já prostě od té soboty, kdy sčítání vypuklo, tak mám na starosti teda úplně jiné věci, než celou rodinu žádat o doklady a sečíst nás. Což samozřejmě udělám to o Velikonocích, ale ještě jsem se k tomu prostě nedostala. Já jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli třeba nevypadl systém, nebo něco se nestalo. Ale taková drobnost. To jenom prostě čas, ano, spíš jako nemáte, ano, tak je to v pořádku. No, nemám. Nemám právě, protože taková drobnost, jako že vypadne systém na 10 hodin. Ale už to ta funguje. Už to funguje. Funguje už to parádně. Dobře a já doufám, že jako to byla první a poslední velká, chtěla bych to zaťukat na dřevo, tak raději na svoji hlavu, že to byla vlastně jediná velká nepříjemnost. Ano, velká nepříjemnost, která ten krásný, jinak krásný projekt postihla. Je krásný a myslím si, že je hodně srozumitelný. Já jsem se teda sčítala a právě jsem na to koukala i se svými dětmi. Mimochodem, kolik je vašim dětem? Máte děti? Synovi je 22 a dceři na apríla 16. Na apríla 16. No, ne, aprílová. No tak je zaúkolovat, aby vás sečetli. Musíte to udělat obráceně. Já samozřejmě si tím formulářem chci projít taky. Já jsem viděla tu testovací verzi, takže já přesně vím, jak vypadá, jak to funguje. Konec konců, já teda nefunguji jenom jako tisková mluvčí, ale ukázalo se, že i jako informační linka pro spoluobčany. Takže, jak to? No, protože prostě to číslo toho služebního telefonu je úplně všude. Takže Což nevím, jestli je teda rozumný teď říkat, ale nevím, kdy tohle budete vysílat, ale jestli ještě v průběhu sčítání, tak možná mi ještě té agendy přibyde. Mm-hmm. Ale je to fajn, tuhle jsem s nějakým pánem vyplňovala formulář, protože mu prostě něco nešlo, nevěděl, takže jsme to po telefonu dali dohromady. To musí být úplně fantazie, slyšet váš hlas. Já jsem šťastná, když jako vlastně efektivně v tu chvíli s někým vyřeším problém. Mm-hmm. Některé problémy, to znáte, hrnete před sebou, je s nimi strašně práce, strašně starostí a vlastně výsledek je v nedohlednu. Ale tady, když prostě někomu poradím a on říká, je, vy jste skvělá a já už to mám, no tak to prostě mi dělá velkou radost. Tak to je krásný. A to, jak jsem právě chtěla říct, že ten, kdo je na druhém konci telefonu, tak musí být nadšen, protože vy máte tak fantastický a famózní a nezapomenutelný hlas, že to musí být pro každého radost vás poslouchat. Takže se řekne, je, a samotná paní Jolana mi poradila. Tak to, no jo, ale máte pravdu i v tom, že někdo se zmíní a řekne, já jsem moc rád, jako, že jsem se vám dovolal a že jste mi pomohla a že to vlastně směřuje i k té osobě. Každopádně za mě vnášíte do toho celého projektu neskutečný optimismus a takovou energii krásnou, pozitivní, že vám za to, myslím si, za všechny občany České republiky mohu poděkovat, protože člověk má chuť se sčítat. Tak to těžko mě samozřejmě říct, kdyby tam byl chlap. Jedině těžší, protože si opravdu myslím, že ten projekt je krásný, on je ohromný prostě tím, že má zasáhnout každého člověka, který tady žije, ale hlavně prostě nám všem bude pak sloužit dalších 10 let a do jisté míry je to vlastně taková fotka té společnosti, jak tady žijeme. A že zrovna to není moc šťastné a veselé období. To je pravda. Co říkáte na současnou politickou situaci, když už jsme u toho období? Politická situace je taková, jaká je, no tak blíží se nám volby. Ono se to teda bohužel, tohle projevuje trošku i v tom sčítání, protože
Jakmile je někde nějaký problém, tak politici, mám pocit, že ne vždycky úplně to vyhodnotí správně a že vlastně i sčítání je trošku jako v rukách toho předvolebního boje, ale budiž. Je to, prostě volby jsou tady, co by dub, tak je to asi pochopitelné, ale o to víc práce s tím samozřejmě je. A co říkáte na současný stav v České televizi? Dá se to nějak porovnávat třeba s rokem 2000? Samozřejmě nějaké paralely tam určitě jsou. Mě to trošku šokuje z toho pohledu, že jsem si myslela, že dobře, tehdy to prostě zkusili. Zkusili, jestli by s ní nedokázali víc jako manipulovat, ovládat jí ku prospěchu svému. A ono to prostě se ukázalo, že prostě ta mladá demokracie zafungovala přesně tak, jako měla. Ale bylo to daleko přímočařejší, bych řekla. Teď bych řekla, že v tom těch skrytých zájmů, úmyslů a lidí, kteří můžou někde stahat za nitky a vy je třeba vůbec jako ani neodhalíte, tak to mi přijde daleko nebezpečnější. Myslíte si, že neztratí Česká televize svoji nezávislost? Nebo že už ji ztrácí? Nebo že už ne, já doufám, že ji nestrácí a ani nestratí, ale samozřejmě to není lehké období ani pro ní. Když se vrátím zpátky k vám, vy jste chtěla být původně herečkou, je to tak? Ano, já jsem chtěla hrát prostě divadlo, to byl jako můj obrovský sen. Já jsem v tom vyrostla, protože jsem vlastně od třetí třídy jako byla pohlcená těma básničkama. A potom ono je to vždycky spojený i s určitou partou lidí a já jsem kolem sebe prostě měla naprosto skvělé kamarády, s kterými jsem vyrůstala a vlastně jsem s nimi dospěla až do té fáze těch 18-20 let. Ano, pak jsme se všichni vlastně rozešli po svých dalších štacích, ale těší mě, že řada z nich se opravdu tomu herectví profesionálně věnuje do dneška. A lákalo vás spíš to divadlo, anebo jste se viděla na tom filmovém plátně? Ne, vůbec, jako já jsem byla divadelnice tělem jako i duší. Jako opravdu úplně divadelnice? Ano, tak to bylo v době, kdy, že nezapomínejte, že prostě v té době film byla taková jako vzdálená nějaká... No to zas není tak dlouho. No, tak to nemyslím, že by to bylo jako... Jak kdyby to bylo před válkou, to vůbec. Ne, že by to bylo v éře němého filmu, to ne. Spíš to myslím tak, že dneska prostě díky různým pořadům o filmech a tomu, že prostě ty lidi do toho mají vhled daleko větší než tehdy, tak pro mě to bylo něco nedostižného a zcela nedostupného. Ale to divadlo přece jenom se mi zdálo, jako že by neměl být až takový problém prostě se v něm nějakým způsobem uplatnit. Zvlášť tak samozřejmě malou holku nebo pak mladou slečnu těší, když ji někdo poplácává po rameni a říká, to je fakt dobrý, měla bys to zkusit. No tak jsem to zkusila jsem to třikrát, k ničemu to nevedlo. Ale musím říct, že jsem se s tím jako poměrně rychle srovnala a vlastně to, že jsem se nestala herečkou, bych řekla, že byla šťastná souhraná. A proč to vlastně k ničemu nevedlo? Lidi, vy tak krásně vystupujete, určitě si dokážu představit, že vám to tam šlo. Nevím, do jaké míry mi to šlo na těch zkouškách. Tam samozřejmě možná sehrála roli tréma, panika. Tam přece jenom musíte jako podat nějaký konzistentní výkon a tu porotu přesvědčit něčím jiným, než jenom tím, že umíte něco hezky a dobře a správně zarecitovat nebo zahrát. A já jsem asi tu přidanou hodnotu jako nepředvedla. Ale ona je otázka, jestli bych v té profesi byla šťastná, jestli by mi to opravdu šlo. Takže já myslím, že jsem se našla v něčem jiném a zaplať pámu za to. Já si totiž myslím, že vy jste to vyřešila naprosto kulantně, protože i role mluvčí, role moderátorky je vlastně svým způsobem divadelní role, protože vy vlastně musíte neustále reagovat a vlastně je to role, která se nedá naučit, když to na tom divadle máte naučený text a víte a jedete, když to vy vlastně musíte neustále improvizovat a možná díky tomu jste takhle vynikající moderátor. Ale to nevím, protože improvizace bych řekla, že nikdy nebyla navíc moje silná stránka. Opravdu. To se teda učím za pochodu celý život. A já jsem taková ta pečlivá holka, která miluje tu jako důkladnou přípravu, která se ponoří vždycky jako do těch informací, které potřebuje pozbírat, aby mi z toho vyplynul prostě nějaký kontext a celek. Aha. Takže ta improvizace pro mě není úplně jednoduchá. A teď třeba právě v projektu
projektu sčítání. Já jsem do sebe musela během vlastně relativně krátkého časového úseku dostat neuvěřitelné penzum těch informací. Ale samozřejmě, když s něčím se nějakou dobu zžíváte, tak vám to za prvé chvilku trvá a za druhé mám trošku prostě obavy, že občas cítím, že jsem někde, když něco vysvětluju, že to prostě pořád je pro mě ještě tenký led. Mm-hmm. Takže někdy ta improvizace a taková ta mimoverbální komunikace mě jako pomůže v tom se přes něco dostat, překlenout, když jsem v úzkých. No tak doufám, zase zaťukám, že mi to vydrží. Vůbec to nevypadá nikdy, že jste v úzkých, ať jsem vás viděla kdekoliv. A jste spíše raději v roli té moderátorky, anebo raději v roli hosta? No a to je další věc. No. Samozřejmě, že raději v roli moderátorky, protože to je moje jistá parketa. No. Ale učím se i tu roli být jako tím hostem, který teda nezavře tu pusu. Jako moderátor na Fabiofestu, nebo víceméně jako tvář Fabiofestu, kdy my vůbec se budeme moci zase vidět? No, to bych také připravuje ráda věděla. Ano, Fabiofest se připravuje, měl by proběhnout už po druhé, tedy až vlastně v září. Hmm. Asi zase bude v nějakém, řekněme, omezenějším provedení. Ono vlastně ty filmové festivaly jsou také dost závislé na tom, co vlastně se v tom světě točí. A řekla bych, že vzhledem k tomu, že celý ten svět je zasažený, tak jak je, tak samozřejmě útlum je i v té filmařské branži. Takže se to bez pochyby projeví nejenom na Fabiofestu, ale možná i na dalších. Jako. Na těchto dalších aktivitách. Chodíte ráda do kina? Chodím, já si to užívám. Ale vzhledem k tomu, že jsem se občas párkrát jako spletla, dokonce jsem asi dvakrát z kina odešla, že mě to jako tak strašně nebavilo. Jak už vás vůbec nebavil film a sebrala jste? No, nebavilo. Mm-hmm. Ale já mám ráda tu atmosféru toho kina, mám ráda prostě ten úžasný zvuk. Jo, a samozřejmě ano, popcorn, nebo nachos, nebo co tam dneska prodávají, tak tomu patří. Tak, ale chodívala jsem jako, a úplně šťastná jsem byla, když jsme chodili s dětma na všelijaké takové ty kreslené. A vlastně senzační filmy Doba ledová, to jsou prostě filmy, které si doma pustíme občas do dneška. I když vlastně ty děti, syn už je úplně dospělý, dcera v podstatě taky, tak ale se u toho občas sejdem celá rodina a vlastně my máme rádi takový ten situační humor a ano. Když někdo dokáže dobře napsat dialogy a ono se to ještě potká se skvělým dubbingem, tak to je prostě radost. Tento pořad vám přináší Petra Klinik. A dcera, ta je 16, jste zmiňovala. To znamená, že teďko je na střední škole. Ano, je na gymnáziu v prváku. V prváku. Chudina malá. No, tak to jsem se vás chtěla zeptat. No, distanční výuku zvládáte. Distanční výuku, ona překvapivě zvládá až k mému úžasu jako velmi dobře. I jsem, musím říct, že se jí jako velmi vede. Že jsem na ní byla strašně pyšná, když prostě i to pololetí zvládla jako s výborným vysvědčením. Ale prostě je mi těch dětí strašně líto, protože oni nutně v tomhle věku potřebují tu svoji sociální skupinu. Ano. Ten kontakt s těmi svými vrstevníky. Ona by se měla zamilovávat, měli bychom řešit šaty do tanečních, měla by prostě si užít svoje nové přátelé, kamarády, přijít pozdě domů, mít průšvy, že nepřišla. Přesně tak. No tak to jsem ráda, že tohle, tahle starost mi teda zrovna odpadá. Protože je teda s náma doma vlastně pořád. No. Ale nese to statečně, tak já doufám, že jí to prostě ta další doba a my, že jí to vynahradí. A pomamela se? Má taky chuť být herečka? No ona s tím chvilku koketovala a musím říct, že v tom není jako úplně špatná, ale nemyslím si, že by to byla cesta, kterou by se chtěla vydat. Má to doma nějaké zvířátko? Máme kočku Máju na lezence, ale je to strašně zvláštní zvíře. Já vždycky říkám, že za prvé, ona je bez pochyby přesvědčená, že pánem toho domu je ona a my bydlíme s ní, nikoli ona s námi. To za prvé. Ale za druhé je to spíš, bych řekla, ona je napůl pes, ona normálně je vítací kočka. Chodí za váma. Jo, já když třeba tam pár dní nejsem, jsem někde na cestách, tak ona se ode mě potom nehne, takže já jdu na zahradu třeba, nevím, si utrhnout jahodu, ona trhá s váma. Ano, ona, no tak přímo netrhá, ale je mi v patách, já pleju záhony, ona si lehne někde poblíž, ona je prostě jako... A je to úžasná. Kočka tady, není to kocour? Je to kočka, tak ano. Tak koťata budou? Že bychom koťata, měli ne, někdo ne, kotě od Jolany Voldána, že to by bylo koťata, super. Ne, koťata nebudou. Já jsem vedla vášnivou diskuzi, když nám ji sousedka přinesla, protože to už bylo tak, že jí někdo hodil k ním přes plot. A ona je ale taková zvláštní a jak nám to pak potvrdila i veterinářka, tak ona je kříženec nějaké ruské modré s nějakým českým kocourem.
kocourem. Takže je to taková drobná šedočerná kočička s takovým jako bílými znaky, které by ale právě protože je teda ruská modrá mít neměla. A tak jsme ji nechali vykastrovat, aby nám ji nějaký místní kocour nesprznil. Tak škoda, nebude kotě. Tak Bíleno, jak vzpomínáte na pana prezidenta Havla? No, tak to prostě byla jedna z nejlepších jako etap mého života. Byť samozřejmě jsem novinářsky tedy rozhodně nebyla na vrcholu, spíš jsem začínala, tak já to vždycky říkám, že člověk pak lituje, že tuhle příležitost neměl ve chvíli, kdy těch zkušeností jako profesních měl víc. No nicméně prostě tak to mělo být a bylo to tak. On byl senzační člověk, nesmírně lidský, laskavý. I když vám něco vysvětloval nebo vytýkal, protože jsem ho zažila třeba na státní návštěvě, kde jsme společně byli vlastně v tom malém letadle. Ta novinářská delegace tam byla maličká. A on, když třeba něco měl, nějaké výhrady třeba k protokolu nebo k něčemu, on to dokázal říct tak laskavě, že sice ten dotyčný, nevím, nechci říct, že se zastyděl, ale že to rozhodně nebral na lehkou váhu. A pohladilo to po duši zároveň. Ano, a on měl takové kouzelné charisma, že si myslím, že ten celý svět, který ho poznal, a to bylo právě v době, kdy teda ta Česká republika díky němu byla na výsluní a všichni o ní věděli a všude se nám otevíraly dveře. To nebylo proto, že jsme tak skvěle zvládli sametovou revoluci, ale myslím, že to bylo díky tomu, že on byl v čele téhle země. Je to pravda. Asi nespomenete si na nějakou výtku, jak to řekl třeba? To se omlouvám, ale to si asi nevzpomenu. Ale on to říkal tak, on měl takový, že jo, tak on měl to drnčivé R. Ale on se tak vždycky jako pokoutku jako na vás podíval, když něco někomu třeba vytýkal, ale spíš to dělal takovým tím způsobem. Asi bych se do toho jako zamotala. Rádce. Jako no, jako rádce, rádce. Ano, rádce. A tak nenápadně vám naznačoval, že tudy cesta nevede. Umím se ho úplně představit. No. Zeptám se, co váš volný čas? Já vím, že ho teď asi nemáte mnoho. Ne, teď nemám žádný. Ne. Takže nějaký ne, sport ne, nebo něco já musím říct, že teď je to takový, já jdu z extrému do extrému. Jo. Tak když prostě děláte práci s lidmi pro lidi a ta práce prostě není, protože se všechno zavírá a odsouvá, tak najednou máte spoustu volného času a ať si říkáte, a co s ním a do čeho se teda pustím a kam přehodím třeba vyhýbku i v tom pracovním životě. A pak je prostě zase druhý extrém, kdy prostě nestíhám vůbec nic. Já jsem prostě člověk, který se realizuje v kuchyni, aby se vyčistil hlavu. Já strašně ráda vařím, peču. Teď jsem se vrhla prostě na jakoby cukrařinu, takovou tu titěrnou. Učím se to z různých videí a moc mě to baví. Ale dělám to kvůli sobě, dělám to kvůli tomu, abych si vyčistila hlavu, ne, že bych se teda, že bych tímto směrem směřovala nějak jako svůj budoucí biznis, to určitě ne. A teď prostě nemám čas vlastně jako umíchat ani to vajíčko. No ale musím říct, zase v tomhle mě těší dcera, že některé věci dokáže už jako zvládnout a dokáže se i od toho tatínka doma postarat, když tam nejsem. Těšíte se na nějakou dovolenou společnou s rodinou už konečně, kamaráde? To se těším strašně. Nám to loni, my jezdíváme, mám takovou partu holek, s kterými jezdívám v takovém tom předtermínu v červnu, než začíná ta plná sezóna, tak vždycky jako na týden někam k moři. Kdysi to byl cvičí, takzvaný cvičící. Teď jsem se chtěla zeptat, jestli je to s aerobikem. Ano, bylo to s aerobikem. Já, když jsem se k ním přidala, tak jsem ještě jako zažila pár těch turnusů, kdy teda tam ten aerobik opravdu probíhal dvakrát denně. Já jsem vždycky říkala, pane bože, protože já mám na dovolené vstávat 7 ráno. Výborně, já jsem to přecvičovala sama na těchto turnusech. Abych v půl osmé už stála někde jako a pak se dovlekla prostě úplně zničená na snídaní a pak usnula na pláži, no to ne. Takže já jsem s nima chodila až k večeru nebo večer. Ale ta parta je naprosto fantastická. Většinou je to 20 a víc ženských. Jo. Ženských, kteří se prostě sejdou na pláži, užijou si neskutečnou legraci. Je to relax, spoustu knížek, prostě historek, koupání.
Ale trošku se nám z toho vytratila taková ta povinnost, nebo ne. Pro někoho to samozřejmě není povinnost, pro mě to byla povinnost, že když jsem na cvičícím zájezdu, tak tady musím cvičit. Ale mám pocit, že to tak všechny měli stejně, že najednou si všechny chtěli jsme si jako po nějaké té sezóně a před těmi jako dovolenými s těmi rodinami udělat takovej ten vyložený jako holčičí relax. Tak. Já myslím, že to letos vyjde co... No tak zatím s tím všechny počítáme, no. Tak já vám přeju, aby vám vyšel nejenom tenhle ten cvičící víkend, ale aby vyšlo sčítání, aby vyšel FabioFest, aby vám vyšlo prostě všechno, co si v životě přejete. A moc vám děkuju za to, že jste přišla dneska na Petra Klinik a byla jste naším hostem. A opatrujte se i celá rodina. Mějte opatrujte se i vy samozřejmě a těším se třeba zase v nějakých lepších časech na viděnou. Děkuju moc. Taky. Jolana Voldánová.